Takže já se jdu vydat, ale někam jinam, než jsem původně chtěl, protože já jsem dostal číslo na tu ženskou, takže já s ní půjdu na rande. A potom určitě dostanu něco, že se mi zase bude zobrazovat na minimapě. Třeba kufry nebo něco takového. A tamhle je modlení, takže ještě se nejdřív pomodlím. To je zase nahoře, no. Ale tentokrát já tam musím vylíst, protože mi to tady bude furt lákat. Neřvi, když jsem tě jenom málem přejel. Tak. Tady nahoře by to mělo někde být, teď to zářilo. Tak, tím pádem to mám z krku. A ty můžu vytáhnout mobil, když se modlím. Tak, zavolám. Nevím, co to je. Iliana nebo... Liana. Asi Iliana. Nebo Liliana. Prostě nějaká Jana. Tak. Uvněte. Aspoň vyzvednu pořádným autem. Počkat. Musím tady jinám, ale teď. Co to je? Cvičení s Janou. Bylo to tady dřív, tady to. Jo, myslím, že jo, že jsem říkal, že odsaď by možná šlo dojít sem, ale to je blbost. Tak. Jaký vysoký autobus. Ne, rovně chci. Tak. Tady jsem si mohl koupit to oblečení, to nechci. Hodím to přes ručku, mírně, jemně. Teď to hodím přes ručku víc. No to ani nejde pořádně hodit přes ručku, tohle auto. Když má čumák je kráva. Ale nejede to a neručí to. Stavuje v takovýhle uličce, tady můžu jezdit jenom já, tady je... Nechci žádný zátah na druhý. Ne! Je, ono mi to tam samo zaparkovalo, já jsem nechtěl, já jsem chtěl jenom se otočit. Hele, někdo půjde telefonovat. Ty s tím nožem si nedáš pokoj. Tak, už máš prd. Jau, jau. Tak on si nepůjde nikdo zatelefonovat. Tak ty parchante. Zvednu tě. No já jsem ho chtěl zvednout, on už je tu, hej. Oni mě chtějí zabít. Tak, kuličkou hezky. To jsem ještě mohl vydržet tu jednu ránu, ne, sakra. Člověk jde na rande a takhle to dopadne. Mrtvej. Je nebezpečný chodit na rande, no. To říkám furt. Co se tady protahuješ, ty kloboučníku? Ti sundám ten klobouk, že budeš koukat. Tak. Co? Jo. Máš se bát a utíkat a brečet. Jo. Co to, takový pomalý hák? Bum. Já si to nechám dát. Tamhle modlírna. Já se jdu pomodlit, to bude asi nejlepší. Ona je docela daleko. Já tamhle už ji vidím, takže už jsem ztracený, už tam musím. Rovnou si tamhle koupím nějaký jídlo. A tamhle je druhá modlírna. Vepřová žemle, to jsem nechtěl, ale jo, dá mi to nějaký efekt aspoň. Ukaž, jak to vypadá. Vypadá to aspoň chutně. Nic moc teda. Regenerace zdraví rychlá.
Nějaký zloduch, toho proplesknu. Jestli mi bude bránit v cestě. No, mobil vylít. Tady jsem ještě nebyl. Zajímavý prostředí. Minule, jak jsem se tam stál mezi těma vodotryskama a čekal jsem, že YouTube vybere tu fotku do náhledu, tak prd, nevybral nic. Tak, tamhle se pomodlím ještě jednou. A tamhle ještě jedno modlení. Jsem měl jít asi nejdřív tam doleva. No, tady jsou sami zlí lidi. Já jsem pobožnej, míru milovný člověk, jenom si tady takhle jdu se zamodlit a... Pronásledují mě? Padá, že ne. Proč jsou zlí? Já jim asi dám přes držku. Já to neumím vylíct. To je problém. Tak, kde byla ta modírna další? Co chceš? Co proti mě furt máte? Tak... Čau, ty hajzlíku. Tak. V parku tady prostě otravuje pocestný. Jo, vy tady hlídáte kufr. Tak tohle bych chápal. Tak. Trošku propesknu. Vyčapnu. A jsem ti chtěl, ale to. Zlomit nohu. Tak. Ještě nakopnout. Do palice, tak praštím tě hlavou vozem, teď ti zlomím nohu a teď tě nakopnu do palice, tak. Já si tady nějak hodně, ale nehlídáte jeden kufr nějak moc? A kdybyste měl aspoň někdo nůž, abych to tady vyřídil mnohem rychlejš. Jsem zvědavý, co v tom kufru bude, teda určitě nějaká blbost. Ty si tady nedovoluj, prosím tě. On si dovoluje. Jau, ty hajzlíku. Já asi umřu. Co to je takový sněm? Kam jsem se to zase dostal? Tak, teď si to schytal, ty parchan, teď co se furt kreš. Furt je nějaký tuhej. Ještě nemá dost. Je hajzle. Jste tady dva? Jo. To bylo dobrý. Jo, to ne. Hele, ono jich je tady podle mě nějak nekonečno, se mi zdá. Asi půjdu pryč. Pápa! Já jsem si chtěl původně modlit, nechte mě bejt. Já už jsem ztratili tu modlírnu. Vidím ji vůbec tady na mapě, nevidím, že jo, to vidím jenom tady na minimapě. A nebo jsem se už po ní pomodlil. Tady byla ta jedna. Tady jsou všude samý... Schod mě tady překáží. Proč utíká přede mnou? Já jsem někde úplně jinde, ne? Tady přece. Já? Ježíši Maria. Ty parchan, to jede. Au. No, večer chodí do parku. Takhle to dopadá. Ach jo. Pobožní lidi to mají prostě složitý. No. Jdou se někam o půlnoci pomodli do parku a oni je tam zabijou. Tady už jsem byl, že jo. Tady jsem našel už tu sošku, protože kdyby ne, tak by tady určitě nějaká byla. No tohle nějaký, ale... Jo, tady jsem prováděl to střílení. Už to všechno uklidili. Já jsem chtěl jít na rande.
že člověk cestou potká prostě modlírnu. No a skončí to smrtí. Tam vede ta víra v Boha. Tak rychle pryč. Pryč odsaď. Rychle na rande. Jsem zvědavý, jestli dostanu ukázaný kufry na minimapě. To bych mohl, protože nevím co jiného. No, to byl krásný točák do zatáčky. Tohle už ne. Tady už je zase nějak hodně poldu. Jo, hele, tamhle u poldu. Ještě jdu k poldu. Už se jdu zase modlit. A zase to nedopadne dobře, protože je to přímo v sídle policajtů. Pane bože. Jednosměrka. Ne. Já tě nechtěl zajet. Já, o co mě běž? A tebe jsem ani nezajel, ne? Tak o co ti jde? Tak. Tady jsem se mohl někde pomodlit. Že já jsem nešel na to rande. Pořád nějaký modlení někde. Tak, ježíš, tady zase nějaký kšeft se tady objevil. Co to zase je? Pojď se tam podívat. Doufám, že nepůjde do auta. Hele, kufr. Tady jsou nějaký jezdící schody, které jsou rovní. Zajímavá věc. Že byste ho zastavili, sakra. Všichni mají plnou hubu keců, že chtějí si kupovat zbraně a nechtějí žádný psychotesty. Že pak zabránějí všem zločinům. Tady nezabránějí ani člověku, který běží s ukradenou taškou. Tak pojď, ty páprdo. Mě se odveze někam na druhý konec města. Hele, to mě veze k tý ženský. Já jsem hodil turbo, ale trošku nešťastně. Když vidíte, že tady takhle bourám, tak tam asi nebudu stát a nebudu čekat, co se stane, ale zdrhnu. Ale oni ne, oni tam čekají, až je rozjedu. Pojď sem, kde seš, to máš jenom štěstí, že mi nevyšlo to turbo. Co tady zkoušíš, proč jsi vystoupil? Úplně blbej ten zloděj. Co čekat od zloděje, že jo? Nějakou logiku. Tak, vemu si podíl hezky. Hotovo. Postup v reputaci už nemůžu. 2 litry, to tady blbnu kvůli 2000. Tak, a já jsem říkal, že jedu na rande. Tak, cestou potkám, doufám, že už nepotkám ty poldy s tou modlírnou, protože jestli jo, tak tam zase budu muset odbočit. A víme, jak to dopadá. Musím opatrně, míru milovně jet. Jo, tady už žádná modlírna nebude, tady zabočím hezky doleva. No, tady hezky doleva nezabočím. Protože tady se nikam nedá zase jít. Já tam musím tudy. Mám tam i tudy, jo, takhle blbě. Jsem měl jít spíš tou druhou cestou, ne? Ale tady bude něco schovaný. Zatím to nevypadá a mám dojem, že tudy jsem běžel úplně někdy na začátku. Že tady bude otevřený kufr tam někde. Který jsem vyžral. Schválně. No nevyžral, takže tady se nebyl, to je jenom podobná střecha. Tak ho vyžeru teď.
5 litrů jenom kožená bunda. Tak se musím nahoru, tamhle dole doufám nic není. Na minimapě nic nevidím, tak je to dobrý, ale já můžu sem nahoru. Tady jsem něco viděl. Rozmlácený pokoj. Co to je? Tady to někdo vykrat, nebo co? Abych vykrat ledničku, ale bohužel tak vymakaná hra to zase není. Co když se podívám na balkon? Nic. Prostě rozmlácený byt. A mám tudy jít dolů? Možná jo, ale já to radši vemu klasickou cestou. Tak to asi nebude klasická cesta, tohle bude klasická cesta. Doufám, že tady nenarazím na nějaký pošuky, které se tady budou poflakovat na střeše. Co je tohleto? Tudy se dá určitě jít. No. Kam jsem se to zase... Tamhle je ten byt. Já musím jít tudy. Tak by šlo možná skočit nahoru, něco tam najít. No, zdá se, že ne. No, tady by šlo, možná nešlo. No nic, tak já přijdu na rande úplně z druhé strany a jak tak koukám, tak ani nepřijdu, protože tudy se tam nedostanu. Já můžu jedině sem. Sem to nejde. Jde to zase sem, pro boha. Kam jsem se to pro boha dostal? Tady je vosnatý drát. Tady můžu líst nahoru. Ale odsaď jsem přišel? Ne. No. Odsaď jsem přišel? Proč je to tady takový bambusový celý? Nevím. No a když tudy skočím dolů, tak čemu mi to bude? Nechcete mi říct, doufám, že jsem se všel celou dobu zbytečně. Tady je všechno bambusový. Tady je nějaký nájezd. Sem bych možná mohl jít. Proč tam nemůžu sakra? Tam, kam bych chtěl, tam to nejde. Dobře, tak to zkusím ještě jednou. Tudy dolů. Tak a teď začalo pršet. Sem nemůžu nikam. Tady je ostatní drát nahoře, takže tady stejně vyskočit nejde. Dveřma projít nejde. Sem bych měl někam jít, ale nejde to. Takže já jsem se všel úplně zbytečně. Celou cestu úplně zbytečně budu muset jít teď zpátky. Přijdu k té ženský, ta se tam vyděsí. Začneme utíkat zadem a tudy, kudy teď běžím, budu utíkat teď určitě znova. A už to vím dopředu. To bude nakonec její byt, ne? Přijdeme k ní domů a zjistíme, že ji někdo vykrát. Úplně mi to jasný, tady nahoru nepůjde, půjde. Tak ale to by mě nemělo pustit vůbec sem jít touhle stranou, když tady nic ještě se neděje. Jsem teprve v půlce na cestě zpátky, proboha. Jo, už tam za chvíli budu. No, už jenom pár.
Jedna, dvě překážky jsem tam. Aleluja. Tak. Jsem zpátky. Já se tam nedojedu autem. Jdu pěšky. Tak. No. Žádný zátah, nic, nechte mě. Nic mě nedonutí zastavit. Kromě toho, že tady není žádná cesta. To mě zastavit donutí teda. To jako jo. Co tady běžíš, prosím tě? Hele. Aha. Já jsem potřeboval jenom najít správný dveře. Víte, to je ten bar. Jsem neviděl nebo co, tam nemají ceduli pořádnou. Špatná reklama. A dělá za barem. Konečně. Jej to říkám. No, nevím, proč já mám vždycky pravdu. Poraste. Máňu v parkouru. Mě nemůžeš nikdy porazit, tady se mohl jít rovně, že jo, to mám nacvičený tisíckrát už. To bych ale musel pomalu přes ten byt zase. Je otázka, co je lepší. Jsem možná mohl skočit na ten barák. Na tu střechu. No, tak jsem si to proběhl celkem třikrát, že jo, tam, zpátky, tam. Ta tady minule nestála. Ženská s tím deštníkem. No. Tomuhle bych teda rande neříkal, ale hlavně mi dej bonus nějaký na tu mapu. Tak, dostal jsem bonus. Zobrazení schránek na minimapě. Schránek, jo. To budou kufry, ne? Ne. Nebo jo? Jo, to jsou asi kufry. Ale hned to vyzkouším. No, zajedu tamhle k první konce. Ježišmarja, tamhle je zase nějaká laskavost. Já už tam nejdu na ten barák. Tady má být odbočka. To mě vyvejš, jdu blbě. Tak, a tamhle byl taky, a tamhle dole je kufr a modlírna a to je zrovna u těch poldů. Tak, schválně, jestli jsou to kufry, jsou to schránky a jich tam hodně na mapě. Tak to určitě jsou kufry, ježiš, uhni. Nebo že přejedu a pak mě zase budou honit poldové. Tady má být. Je tam. Já tam nedostanu, to musím obejít. Já, takže kufry. Tak další rande asi už nebude, protože už nebude co ukazovat na minimapě. Pět litrů. No. Tamhle se pomodlím. A jak to máme s misí, jestli bych dal ještě misi. Tam ale zajedu autem, tam nebudu chodit pešky, ať cestou ještě někoho zajedu a zase si to pěkně zmrvím. Si nesmím nechat ujít, takovou šanci. Proč tady takhle blbě stojí? Tak.
tady snad budu hrát na prolejzanou v autě. Ale zdraví se mi navýšilo. To ani nepočítal, kolik ještě. Tak. Takže bych dal konečně tu misi. Co je tohle? Opravdový chlap nespívá karaoke. Jenže teďka už se tam zase nedostanu, bych musel asi zase tudy zadem. Na to teďka šlu. Tady jsem teda podle mě asi musel jenom minout nějaký dveře, které se dají odevřít. To je jediný, co mě napadá. Ale na to teďka taky kašlu. Že bych dal ještě tu misi. Dám ještě tu misi. Teď přejedu poldům. To asi nebude východ. Co to tady mají zahrát, pro boha? Tohle bude východ. Tak já pojedu přesně prostředkem, kudy se nedá. Tak, konečně se v klidu. V klidu udělat misi. Příště pojedu jenom misi za misí. Žádný voloviny. To tak stejně nedopadne. Mně už je to teď jasný. Zase uvidím nějaký věci, modlení. Auto k ukradení, tamhle vidím modlení, že jo, ale to je nahoře, takže tam nejdu. No, ale možná bych mohl se na všechno vykašlat a zkusit dělat chvíli jenom mise. To jo, to zkusím příště. Teď si střihnu tuhle tu jednu. Přes ručku hezky. Tak, co se bude dít? Tenhle páprda už mě nebaví. Maybe one day. It's a trip, man, let me tell you. You drive by one of those billboards the size of a building, and you tell yourself, I'm going to her place, bend her over the table, and and then you do it. There's no other feeling like it. Okay, speaking of stars, I need to go pick up Vivian. Let Wei do it. You and I have more business to discuss. How about it, Wei? Think you can handle a smoking hot starlet for the day? Sure. You know, as long as Ricky doesn't think I'm moving in on his territory. Nah, of course not. Here, take my car. You take good care of my little starlet. Go ahead and fuck her if you want. Just don't damage the goods. Co to je? Kde je tam sta? Za tu smrt. Kde je Jackie? Kde je bába? Která dělá polívku z gangstrů. Co je tady tohleto? Ach je. No, aspoň pořádně jede tohle auto. Trošku. Aspoň se rozjede aspoň. Tady to vohnu, to mi nevíde, to mi nemůže vidět. O, tak to bylo na milimetry. Who are you? I'm Wei. Ricky sent me. Didn't he tell you? No, I was expecting Ricky. Everything okay? Everything is not okay. Is it wrong of me to want to see my boyfriend? Why do I have to put up with this? No, Vivi, it's not wrong. And you put up with it because Ricky loves you. But... But what? Since your boyfriend isn't driving, I get to sit in front. Why are the bad ones always so good looking? I'm Sandra. What's your name again? It's Wei.
Ricky talks about him a lot. Oh, all nice things, I'm sure. And you're here to basically do whatever we want? Something like that. What do you have in mind? Do you have steady hands at high speeds? Yeah, absolutely. I mean, I can provide references if you like. Are you trying to talk him into one of those street races you always go on about? Pouliční závody, prosím tě, já už jsem všechny vyhrál. Tady bude snažit poučovat. Start rally, jo. Tak to je novinka. Nebudu to číst, musím si hledět, hledět telefon. Co to kecám? Musím si hledět jízdy. A nemluvte za jízdy s řidičem, buďte tak hodně. Tomuhle říkají rally, jo. Hi Alex, how are you? This is your new boyfriend? Not yet. Why? Are you jealous? Of this guy? So Sandra says you like to race. How about it? Now if you win, I'll let you take the girls home. Way? I'm not sure how much that's worth. Okay, we race for the girls and 100,000. 100 táců, no tak to už je jiná řeč. You racing with the girls in your car? The extra weight will slow you down, idiot. Think of it as your head start, Alex. Because you're gonna need it. Tak proto mi dali takovýhle jedoucí auto. No. Tak uvidíme. Mně, mistra závodů, který odjel i motorky, tady budou chtít školit. To si teda povíme. Nebudu šát na tu ručku, jak mám furt ve zvyku. V závodech to není dobrá věc moc. Ne, já na ní, já jsem strašně zvyklý na tu ručku. Prostě nejde. Navíc je víc po ruce. Mačkat palcem mezerník je mnohem lepší, než přemačkávat z plynu na brzu. Já jsem se nemohl rozhodnout, jestli to mám vzít tím bližším okruhem, to se hraje. Nebo tím dalším, tak jsem to vzal bližším, ale trošku jsem to očesal, no. Se stává. Jsem teprve v půlce závodu. Mám náskok? Mám. A poldové jdou po nás. Super. To je novinka. Já už jim ujíždím. To jsem poprvé, co normálně ujedu, už jim zase neujíždím. Takže jdou po mně. Ať zatknou ty za mnou, ne? Na ně maj. Ne, oni jdou jenom po tom první. Doufám, že do cíle se jich nemusím zbavit. Ne, kdybyste nekecali. Nebudu do ní bourat s turbem. Vím, jak by to dopadlo. To oni chtějí, abych udělal. Tak už bude cíl. Kam zajeli? Chtěl poslechnout tu jejich písničku ještě, houkací. Oni jsme drhli. Ježiš, už jsou tady zase. Proč nenastoupíš, ty blbče? Ty nemůžeš nastoupit přes tu ženskou. Aha, sakra. Co
se to tady... On chudák utíkal před poldama, jsem mu to trošku zablokoval. Tak měl odjet pryč, ne? Proč jel tam tuď sem zase zpátky? Tupci, sakra, tady je celý město pod alarmem nebo co? Ale teď já vyjedu ven, jenže tady budou další. A co mám dělat? Tohle nebudeš čekat. Ha! Nemůžu koukat ani kde jsem na minimapě, protože musím koukat na cestu. Už jsem byl pryč. Už mě ztráceli. Co to je, co to je, co to je? To bych dojel do vody, že jo? Ještě jsem se tam netrefil. No ale zase možná bych je ztratil, že jo? Nevím, že to bych asi ztratil i ty ženský. Ty by asi nebyly nadšený. Ježiši Kriste, co to dělám? Proč nejedu normálně po cestě, proboha? Já jsem to tady pověsil. No jeď, chytni se, sakra. Toto nemá náhod na všechny čtyři, co to je za krám. Vystoupím do vzduchu, au. Oni mě odpráskli. Tady když já zaparkuju tady to na střeše, ne auta, ale nějakýho přístřešku. No naštěstí to můžu opakovat odsaď. Pojedu teďka na jinou stranu. Nevím, jestli to byl úplně nejlepší nápad je tudy. Hezky jsem ho katapultoval. Pojedu prostě pryč, oni mě nemůžou nikdy pořádně dohnat, že jo. To vezmu tudy. No, pak to vezmu tady nahoru na samotu někam. Tady když je zneškodním, tak další už tady nepotkám. Sakra, ono je to slepý. Tyto jsem nečekal, tak to je zneškodním rovnou. Doufám, že další sem nepřijedu. To byla jedna rána. A tamhle je soška, to bych si rovnou mohl vzít. Tak, vymalováno. Jo, tam byste chtěli, to je sice hezký, jenže já chci sošku. No, teď se pomodlím. Moment, musím si odskočit. Tohle mě ale tolik nezajímá. Tam mě nezajímá soška a tam je potom ještě kufr. A kufr mě taky moc nezajímá, ale no, tak do počtu si ho vemu. Ale hlavně mě zajímá ta soška. Tady. Ale nějaká rakev. Je tam někdo? Není. Jste moc daleko od auta. Už jdu. Kufr tam nechám. Když není chráněný. No dobře, jak já ho tam nenechám, no. Kde je? Tady. Když není chráněný lidma, tak tam stejně budou jenom obyčejný kufr. 5000 tam bude. Ale on je zamčený, že by tam bylo něco víc. Nebo tam bude jenom zamčených 5000. Což je 2100. Tak to jsem nečekal. Tak jedu domů. A zkratkou jsem to mohl vzít, že jo? Tak. Takováhle zkratka se mi líbí. By mohlo být všude, nebo se to odemykat postupně. V těch serpentínách různý zkratky. Tamhle je modlírna, tam nejdu. Akor teď, když tam hlídají poldové zase, nebo aspoň jeden polda. Tamhle byla další modlírna, tamhle soška další. No. Možná se tam teď objevím. Jsem mi odevřel kufr.
Aha, i vezu nákup. Zase rande, oni s tím nedají pokoj. To teda už nevím, co se mi objeví na minimapě. Ale vím, že potom ještě se mi někdy objevilo, že se všechny ty věci objevují i na té celé normální mapě. To by mohlo být teďka ještě ono. Zkušenosti od triády docela hodně, u policie nic. Tak, nový byt, 100 litrů. Složku o nějakým páprdovi a telefonní číslo na Sandru. Jo. Já jsem se nepodíval na ten vylepený plakát, co jsem si jednou koupil. Ale od té doby jsem v přístavu nebyl, v tom bytě. Takže ani nevím, jak to vypadalo. No, novej bejvák. Jako, co to je? Tohle to jedna místnost. Mi dali jednu místnost. Tam je všechno. To je super, no. Když tady někdo začne smažit cibuli, zasmradí celý byt. No, zase z obýváku vidím až do sprchovýho koutu, no to je super. Až do záchodu vidím. No nic. Co pak je tady? Smůla. Smůlu nechci. Ale nic jiného mi asi nezbyde. Počkej, když vylezu ven, tak oni mě zase teleportli někam jinam od té sošky, kterou jsem si tam chtěl vzít, že jo. Tady to není, takže tady jsem předtím nebyl. No jo. No takže příště si dám ty mise. Nebudu chodit, to říkám teď, já tam stejně chodit budu. Se modlit a podobně. Když uvidím někde sošku, tak tam nebudu spěchat, protože chci všechny sošky vyzbírat. No ale jinak tady akorát nějaký to auto. Což ani moc nepotřebuju teďka. Tu sošku vrátím a půjdu dělat mise. Sošku vrátím až potom. Teď jsem tady na začátku. Nebo na začátku té mise. Prostě blízko mise. Takže příště budu dělat druhou misi a další misi. Až se umysím. Tak příště.